Hare Krishna. So I was lucky to be Maharaj's servant for the last 2 years. Tak jsem měl to štěstí, že jsem poslední 2 roky byl služebníkem Maharáže. I actually met Maharaj for the first time in 2011. He came to Slovenia for the Holy Name Festival. Já poprvé jsem Maharáže potkal v roce 2011, kdy přijel do Slovinska na festival svatého jména. And at that time I was just about 10 years old. Mě bylo tehdy asi 10 let. Haribol. And in the last few months I found a few pictures from that Holy Name Festival. A já jsem nedávno našel nějaký obrázky z tohohle festivalu svatého jména. So I showed Maharaj these pictures. A já jsem to ukazoval Maharájovi. And then he's looking at those pictures and he says, I didn't realize you were such a small boy when I first saw you. Tak když na ty obrázky koukal, říkal, já jsem si vůbec neuvědomoval, že jsi byl takový mladý kluk, když jsem tě viděl poprvé. So I never had any contact with Maharaj, a personal talk or something, till 8 years later. A pak jsem s Maharájem ještě 8 dalších let vůbec nepřišel do styku, abych s ním nějak mohl mluvit osobně. I would always try to very enthusiastically play mridanga for him. Snažil jsem se pro něj nadšeně hrát na mridangu. But I've never spoken to him before that. Ale předtím jsem s ním nikdy vůbec nemluvil. And it was in 2019. He used to come to Slovenia for Janmashtami a lot. In 2019 he came again for Janmashtami festival. A on často jezdil do Slovinska na Janmashtami a v roce 2019 přijel zase do Slovinska na Janmashtami. And it was a 3-day festival because Janmashtami fell on the Friday. Janmashtami bylo v pátek, takže z toho byl 3denní festival. So for Janmashtami I played mridanga for 4 hours, I think, for his kirtan. It was a crazy kirtan. Dělal takový bláznivý kirtan na Janmashtami, který jsem hrál asi 4 hodiny na mridangu. And I almost broke my hand. Skoro jsem si u toho zlámal ruku. And on the Sunday feast lecture, Maharaj started to, joke with me during the lecture. A potom, když byla nedělní hostina přednáška odpolední, tak Maharaj během té přednášky se mnou začal vtipkovat. And at one point he says, you have such nice teeth, but in old age it all goes away. On říkal, ty máš tak krásný zuby, ale až budeš starý, tak ti všechny vypadají. And then he goes like this. Začal to předvádět tak. And then he was explaining this story how he used to do all these crazy things, how he used to go to this how do you call that, pub. He used to go to this pub. A teď on vypravoval svoje různé příběhy, jak dřív chodíval do hospody. And he was saying how there was this one drink that had a snake on the picture of the drink with a human skull under the snake. A tam se podával nějaký nápoj, kde na etiketě na té láhvi byla lidská lebka a na ní had. And then he turns again to me and he goes, if you want to do something crazy, come see me after the lecture. A říkal, no jestli chceš zažít něco hodně bláznivého, tak potom přijď za mnou po přednášce. So my good friend, maybe some of you know him, Jagannath Sutta Prabhu. He was Maharaj's first disciple in Slovenia. A můj dobrý přítel Jagannath Sutta, první Maharajův žák ve Slovinsku. He pulls me into the room after the lecture. Tak on mě po přednášce zatáhl k němu do pokoje.
And Maharaj, he had a group of Bulgarian devotees in his room. A Maharaj tam měl skupinku bulharských oddaných v pokoji. So he's asking everybody what they are doing, what their service is. A všech se ptal, co dělají, jakou mají službu. And at the end he comes to me. A nakonec došlo na mě. And I said, well, I just finished high school and I'm taking 1 year off from school. No, tak já jsem říkal, právě jsem dokončil střední školu, teď si dávám rok pauzu od studia. And I said, I don't really know what I will do this year. A říkal jsem, já tak úplně nemám představu, co tenhle rok budu dělat. And he says, why don't you come with me to New York? A tak on říkal, tak co kdyby si jel se mnou do New Yorku? I said, what will I do in New York? A já jsem říkal, a co tam budu dělat v New Yorku? He said, you will be my personal servant. A on říká, no budeš můj osobní služebník. I said, okay. Jsem říkal, tak dobře. I have to ask my father first. A musím se nejdřív zeptat tatíka. And of course he allowed me. Který mi to samozřejmě dovolil. And immediately Maharaj started to check the tickets from Slovenia to New York. A Maharaj hned začal zjišťovat letenky ze Slovinska do New Yorku. And and in October then I flew with him to New York. Tak potom v říjnu jsem s ním letěl do New Yorku. And we immediately clicked. No a hned nám to jako sedlo společně. And then he said, at the end of that month, he said, if you ever want to do this again, just give me a call. A takže tam jsme byli měsíc a on pak říkal, no jestli si tohle chceš někdy zase zopakovat, tak mě jenom zavolej. So I gave him a call after 2 weeks at home. Tak pak jsem byl 2 týdny doma a hned jsem mu zavolal. And he said, okay, we can meet again for the Radha Dish Mellows. A tak říkal, dobře, můžeme se potkat na Radha Dish Mellows. So in January 2020, I again started traveling with him. Takže leden 2020 jsem s ním zase začal cestovat. And we went to Sweden and then to London and then again to New York. A tak jsme byli ve Švédsku, potom v Londýně, pak zase v New Yorku. And then COVID hit. What? Coronavirus hit. Že pak přišel koronavirus. Yes. And then he wanted to go to South Africa for his annual checkups. So he flew a week earlier than he was planning to. A teď on chtěl se podívat do Jižní Afriky, kde mu pravidelně kontrolovali zdraví, takže tam letěl o něco pár týdnů dřív, než bylo naplánováno. And I had to get the visa for South Africa, so I flew to Vienna. A jsem potřeboval pro Jižní Afriku víza, tak jsem letěl do Vídně. And just when I arrived in Vienna, they closed the borders for South Africa. A jakmile jsem se dostal do Vídně, tak zavřeli hranice do Jižní Afriky. So we got separated. Takže jsem od něj byl odloučený. And we were separated for a year. A takhle jsme byli v odloučení celý rok. And at that time my parents started to push me to go to school. A během toho mě rodiče začali tlačit, abych šel do školy. And they said, you're never gonna travel again. A říkali, už nebudeš takhle cestovat. Because this is now the new normal. Teď to je The new normal. nová norma, nebo no? Yes. New normal means we are gonna be locked down forever. Říkali, teď už budeme na věky takhle zamčený. So you better go to school and do your studies and then whatever, you can do whatever you want. Takže lepší, když se vrátíš do školy, dokončíš studia a pak si můžeš dělat, co chceš. So I said, okay, I don't want to go to school, but it really looks like that. Tak já jsem říkal, dobře, no já nechci teda do školy, ale už to vypadá, že to tak dopadne. So I enrolled in some program in the university. Takže jsem se zapsal na univerzitu na nějaký program. And I went to school 2 days. I went to school for 2 days. A 2 dny jsem chodil do školy. And then I called Maharaj. Pak jsem zavolal Maharajovi. And said,
I can't do this. Říkám, já tohleto já nemůžu dělat. I can't imagine going to school for 5 years. Si nedovedu představit, že bych 5 let chodil do školy. Is there any chance I can travel with you again? Je nějaká šance, že bych s tebou zase cestoval? And he said, well, my current servant is with me till March 2021. Tak on říká, no teď mám služebníka, který se mnou má být do března 2021. And I guess we can make a plan after that if this current servant is not going to work out. A tak můžeme možná udělat nějaký plán, jestli s tímhle služebníkem už to nepůjde pokračovat, takže bychom navázali. So I was very lucky it didn't work out with the other servant. No, já jsem měl to štěstí, že to nefungovalo. And then on the 2nd March of 2021 I rejoined Maharaj. A takže 2. března 2021 jsem se zase připojil k Maharájovi. And then I stuck with him till the end. No a zůstal jsem s ním až do konce. And when he got the news of his cancer coming back, a takže jakmile on se dozvěděl, že se jeho rakovina vrací, he calls me into the room and he says, I would like to ask you now to stay with me. Tak si mě zavolal do pokoje a říká, bych tě chtěl požádat, abys se mnou zůstal. And I said, of course, Maharaj. There was never any question about that. A tak já jsem říkal, samozřejmě Maharaj, vůbec není otázka, že bych odešel. Yeah, he said, well, it's not going to be so fun as it was till now. A on říká, no ale už to nebude taková legrace, jako to byla doteď. But I said, well, you gave me such a nice experience. Now it's my turn to reciprocate. A já jsem mu říkal, no, já jsem s tebou měl tolik krásných zážitků, tak teď je zase řada na mě, abych ti to nějak oplatil. So, yeah, in the last month, then it was basically, he always just called for me. A v tom posledním měsíci v podstatě vždycky volal jenom mě. He was lying on his bed mostly. Většinou ležel na posteli. And then we got him this bell. He would press a button and the bell would go off. A takže jsme mu pořídili takový zvoneček, že zmáčknul čudlík a začalo to zvonit. So there was no sleep in the last 3 days. Takže potom už několik dnů prakticky jsem nespal. And that looked like that I would try to lie down. A vždycky jsem zkusil si lehnout. And as soon as I would stretch out, the bell would ring. Jakmile jsem se natáhnul, tak zazvonil zvonek. And I would go to Maharaj's room and do whatever he wanted me to do. Takže jsem šel do jeho pokoje, dělal cokoliv potřeboval. And I would go back to my room. Vrátil jsem se k sobě do pokoje. And stretch on my bed again. Natáhnul se na postel. And the bell would ring again. A zase zazvonil zvonek. And that would happen like 20 times. A to se dělo tak 20krát po sobě. And Jagannath Sutta was looking at me and he said, just by looking at you, I'm under so much stress, I have to go to sleep for 6 hours. A Jagannath Sutta mě říkal, já jenom když se na tebe podívám, tak jsem z toho v takovém stresu, že musím na 6 hodin se jít vyspat. Yeah. But there was, I knew it was just basically the sprint to the finish. So I kind of switched off my mind. I said, just do this and then Maharaj will be very happy with you. Ale já jsem věděl, že tohle už je takový sprint do cíle, a tak jsem říkal, dobře, vypni mysl a jenom dělej, co je potřeba, a Maharaj bude rád. And every time I would ask Maharaj if I can call anybody else for help, he goes like, no, please don't call anybody else. Or he would just shake his head, no. A když jsem říkal Maharaja, nemůžu říct někomu jinému, aby pomohl, tak on říkal, ne, prosím tě, nikoho jiného nevolej, anebo jenom zakroutil hlavou. Yeah, so in the last days he shut down even in the kirtan. He used to listen to Prabhupada's bhajans for the last 3 days, but the last day he stopped everything. A tak poslední 3 dny jenom poslouchal Prabhupádovi bhajany a pak ten poslední den všechno zastavil. And all the devotees were kind of confused what is going on.
Všichni oddaní byli zmatení, co se bude dít. And then I noticed that night that his hands were getting cold. A teď jsem v noci zjistil, že mu už stydnou ruce. So I woke up Keshav Swami and Jayadvaita Swami and Jagannath Sutta Prabhu. Tak jsem zbudil Keshavu Swamiho, Jayadvaitu Swamiho a Jagannatha Sutta Prabhu. And then Keshav Swami started leading a soft kirtan. Keshav Swami začal zpívat jemný kirtan. And after 2 hours, Maharaj goes like, stop. A za 2 hodiny Maharaj říká, ne, zastavte to. And we were looking at each other and we couldn't really guess. We would have to guess what he was saying because he couldn't really speak anymore. Tak jsme se dívali jeden na druhého, jsme nechápali, co vlastně chce říct, protože mluvit už nemohl. And then we would put beads into Maharaj's hand. Tak jsme dali Maharajovi do ruky korále. And then he would just throw them away because he would be like, what are you doing? You know, why are you putting these beads in my hand? A on je zahodil, říkal, proč to děláte, proč mi dáváte korále do ruky tady. But about 3 or 4 hours before he left his body, he calls me and he says, machine. Asi 3-4 hodiny před opuštěním těla si mě zavolal a říká, stroj, machine? Yeah, machine. And that meant that I had to start playing Prabhupada's kirtan again on his iPad. Znamenalo, abych zase pustil ty Prabhupádovy kirtany na jeho iPadu. And at that time already Bibi Govinda Swami was already singing the last kirtan. A to už tam byl Bibi Govinda Swami, který zpíval poslední kirtan. And we were all kind of scared that Maharaj is going to stop everything again. A teď jsme se báli, že to Maharaj zase bude chtít všechno zastavit. But he allowed us to do kirtan. Ale on nás nechal dělat kirtan. And then Keshav Maharaj put beads again into his hand. A Keshav Maharaj mu zase dal korále do ruky. And Maharaj kept the beads in his hand this time. A tentokrát už si je Maharaj nechal v ruce. And I was just about an hour or hour and a half before he left his body, I did the puja. A já si hodinu a půl předtím, než opustil tělo, tak jsem dělal půdžu. And his eyes were fixed on Giriraj. A on měl oči upřené na Giriráže. And as I finished the puja, he turned on his back. A jakmile jsem dokončil půdžu, tak se otočil na záda. And opened his eyes very widely. A otevřel velice doširoka oči. And then the kirtan went a little bit more loud and a little bit more intense. Takže kirtan začal být hlasitější, intenzivnější. And about 20 minutes later, Maharaj left his body. A asi 20 minut na to Maharaj opustil tělo. And it was, in my opinion, it was perfect departure. Takže z mého pohledu to byl dokonalý odchod. He really showed us how it should be done. Že nám ukázal, jak by se to mělo dělat. And Jayadvaita Swami was smiling from ear to ear as he was looking at his disciple passing away from this world. Jayadvaita Swami měl úsměv od ucha k uchu, když se díval na svého žáka, jak odchází. And actually when I woke him up in the morning, I said to him, he doesn't look very well, does he? A když já jsem ho zbudil ráno, Jayadvaita Maharaj, tak jsem říkal, nevypadá moc dobře, že? And he said, he looks good to me. On říkal, no pro mě vypadá velice dobře. I said, I don't have that kind of vision. A já jsem říkal, no já nemám tuhletu vizi. And he quotes a verse from Bhagavad Gita, Yam Yam Vapi Smaran Bhavam, Jatyante Kalevaram. Citoval z Bhagavad Gity, Yam Yam Vapi Smaran Bhavam. And basically saying that whatever state of mind, state of consciousness you have at the time of death, that's what you're going to achieve. Což znamená, ať upouštíme tělo v jakémkoliv stavu vědomí, tak to určí situaci, kam se posuneme. And Jayadvaita Swami was convinced he is totally absorbed in Krishna. A Jayadvaita Swami byl naprosto přesvědčený, že je plně pohroužený do Krišny. And then Maharaj also physically showed it as he was looking at his Giriraj.
A Maharaj to ukázali fyzicky, jak se díval na svého Girirádži. So, yeah, that's how it went. Takže takhle to proběhlo. Kadamba Kánana Svámí ki. I had a question. Your parents are devotees? Yes. Okay, I thought so. Že jsem se zeptal, že jeho rodiče, jestli jsou oddaní. Tak říká, okay. And then another question, there is this podcast with Namras. Yes. And Maharaj was mentioning, I'm writing a novel. Yes. How did that finish or what's happened to that? Well, že se ptám, Namras Prabhu dělá podcasty a tam Maharaj říká, že píše román. Tak se ptám, jestli se to někam posunulo, nebo jak to skončilo. The devotees are saying that the novel is about 90% finished. Oni říkají, že z 90% je ten román dokončený. They just need to edit it a little bit and add some dialogues so that it sounds more real. Takže se tam ještě dodělají nějaké redakční úpravy a doplní nějaké dialogy, aby to bylo reálnější. So that will definitely come out. Takže to brzy vyjde, nebo brzy někdy to vyjde. And he had this project of writing also a book on Chaitanya Charitamrita. Maharaj chtěl taky psát knížku o Chaitanya Charitamritě. And that will be finished by Keshav Swami. A to dokončí Keshav Swami.